співали на Варазьку. Але ми ще по годині Yeah.
Milí hosté, milí muzikanti, já vás co nejsrdečněji u nás na Bečvách vítám. Takové počasí, že je, tak to jsou krupě štěstí, to vůbec nevadí. Popřál bych vám odpoledne krásný zážitek, všecko dobré. A jak máme na našem obecním deštníku napsané, u nás je krásný za každého počasí, tak prosím vás, dejme tomu to tak, že u nás je opravdu krásný za každého počasí. Srdečně vítám muziku ze Slovenska, srdečně vítám vy muziky ze Slovácka, nefoď mi, já tam nevlezu, a srdečně vítám ty naše ogary. Takže prosím vás, všechno dobré, příjemné odpoledne a tímto zahajuju desátý ročník našeho muzicirování. Přeju příjemné odpoledne. Děkujeme. A máme tady ještě kapelníka pořádající za Hořanu, Jirku Rašku, který přinesl myšlenkový pochod
Bohuše Ručky, který nemohl přijít, protože je celý bolavý, tak nemohl dojít, tak přečte vám takové poselství, které by s tímto festivalem mělo dnes sem přijít. Tak všechny vás zdravím, já jsem teda z toho sice nervózní, Machyň mi dal štamprů, tak to bude lepší. Bohužel připravené takové pěkné povídání, tak ho aspoň přečtu, když to nemůže být. Vážené dámy a pánové, srdečně vás zdravím jménem Dechové hudby Zahořané. Na 10. ročníku Mezinárodního festivalu dechových hudeb My jsme Valaši, tady u nás v prostřední Bečvě. Jsem rád, že jsme se opět sešli a že můžeme společně těšit, že se společně můžeme těšit na tyto kapely. Z Jižní Moravy z Rachvic byla malá dechovka Cyrilka, která už je skoro nachystaná na pódiu, teda oni jsou nachystaní, ještě to rozločíme, a bude to, která vám bude hrát první. Druzí budeme hrát my, Zahořané, ze Slovenska jako třetí to bude Krasinka, z Dolnej Suče, poblíž Trenčína, a jako poslední vystoupí Moravská 12, snad nejlepší dechovka, co znám. To jsou teda slova Bohuša, možná i moje. Rád bych poděkoval za sebe i za Bohuša sponzorům tohoto festivalu, že tuto akci finančně nebo materiálně podpořili. Jsou to Obecní úřad prostřední Bečva, děkuji tedy, firma Robé, pan Ladislav Petřek, z Dolní Bečvy pan Jaroslav Ručka, Kovotvar Ručka, pan Květoslav Loupanec s manželkou, Centrum zpracování plechu pan Josef Matošek s rodinou, Rolf Antikor, rodina Jurajdova, Josef Lidák s rodinou. Toho jsem to možná asi viděl. Ale mám zamlžené brýle. Omlouvám se, pokud jsem na někoho zapomněl. Je to nějaká starší verze dokumentu, co jsem našel na počítači. Takže to je, ano, samozřejmě, tady pokračuju dále teda. Velké díky patří také místním hasičům Knihyně, kteří nám vytvořili krásné zázemí pro tento festival, včetně občerstvení. Tak, teďka tady mám poprosit paní Aričku Uhlářovou, ale to už poprosil Artur, takže předávám mu zpátky mikrofon. Žena má vždycky přednost, to my všichni, co jsme ženatí, minimálně 30 let víme a těšíme se potom domů, i když to mají vždycky divně. Takže nás teď čeká Cyrilka. Cyrilka vznikla v roce 2012, jestli jsem si dobře na internetu přečetl. Hrajou všude, kde se dá, pokud máte nějakou svoji rodinnou oslavu, tak si je zapamatujte, dají vám potom kontakt a můžete si je klidně pozvat, když budete mít třeba zabíjačku. Oni jsou strašně mlsní, jejich 5 muzikantů, Martina Prajková a Marek Prajka jako zpěváci, a teď vás budou zhruba 3 hodiny bavit. 4. Děkujeme. Come on.
Sem trochu tepla, jak se nám to nepodařilo, protože u nás je také posad. Je to špatné, u nás jsou dneska, zpívali jsme člověk pěsničku o Lanžotě a u nás jsou v Lanžotě hody. Takže tak my vás máme moc rádi, že moja žena a já jsme dojeli k vám, Baraj, dneska jsou u nás hody. Toho si važte, toho si ceňte, to ani nevíte, jaká je to od nás hody. Ne, to bylo takové no, prousmání a já vám sem tam něco tady o nich povykládám. Je blbé, že jsme tak daleko, já
nemá s váma žádný oční kontakt. Takže já vůbec nevím ani, jestli se na mě díváte, nebo se díváte na silnici. To se hrozně blbě mluví. Si nedovedete ani představit, jak je to hrozně blbě. Ale já se s tím, no, mohli byste jít kráže blíž, říkám mu chlapu. Vy jste na to zvyklí, my ne? Jsme Jižani. Tady toto pro nás, u nás skoro neprší. Ale ne, budeme pokračovat radši dál, nebo já se do toho zamotám. Včera totiž jsme hráli právě už u nás v Lánžetě takové zpívaní vlastně v jedné hospodě, takže my už jsme dneska je rozcvičení, roztrénovaní, protože jsme tam zpívali až do rána, někteří, a to stávání sem bylo celkem obtížné. Že, Ivane? Tak a my vám zahrajeme pěsničku s názvem Mamínčin. Thank you.
A my vám člověk zahrajeme další takovou známou pěsničku, určitě, kterou s náma možná i zaspíváte. A je to písnička s názvem Frajárenka z Vadodína. Už není, protože jeden muzikant náš je z té Moravánky bývalej a hrával s nima 37 roků. Oni se tady ukazují člověk jeden na druhého, ale toto je on, Marián Juriga. A proč to říkám? Říkám to proto, protože člověk bude pěsnička, která má název Také se mě dívča páčí a to Moravánka hrála hodně často. Také se mě dívča páčí, co páčí i na růbáči. Také se mě dívča páčí, co páčí i na růbáči. Vyšla na pes a já zadil, spadla v
hodin od pořadatela, od vrchního pořadatela, že už máme skončit, že už je to důle. Co ví na to? Ano, že? Nám to vadit nebude. Že by se ještě spůjde přijít jenom tak za 5 minut, aby jsme si zahrali. Ale víte co? My vás vyzkoušáme. Jestli chcete, aby jsme ještě hráli teda dál, tak nám člověk zatleskají. Dobře. My se s tím nějak poperem a ještě něco dáme. Jeden kůštěk dáme. Dva. Uvidíme. A je to tak písnička mě blízká, protože ji složila moja teta, která kdysi mistříňánku zpívala. Ludmila Kosková. Takže mi se zpívá velice dobře. A čil vám dáme další písničku s názvem V té staré porodě, tu určitě už jste slyšeli. Tu nahrává i tu Paránka. A to je také písnička, která je od našeho lanežovského rodáka. Autorem je Jožul Kauher a upravil ji Miloš Procházka. Ne? Pardon. Takže musím se opravit. Opravil ji rodák z Prdonic, Jara Janov. To by mě dali, kdyby se to dověděli, že se přištěl jinšímu autorom. Thank you.
Let me pass, I'm just young, I'm